Čauky, já už tady pro vás natáčím vlog ze štědrého dne, takže nebojte se, ano, všichni jste se mě ptali, jestli letos bude a ano, už točím, takže se můžete těšit. Zároveň jsem vám chtěla popřát krásný šedrý den, nebo prostě ať si užijete Vánoce, protože už to tady máme a já úplně nechápu, že dneska jsou reálně Vánoce. Takže si dnešek užijte, doufám, že ho prožijete třeba se svými nejbližšími, jak to jenom půjde a že potom pod stromečkem najdete i to, co si opravdu jako přáli. A není to jenom o dárcích, já jsem do dneška šla i s tím, že si to chci užít v pohodě a v klidu a odpočnout si, takže doufám, že i vy a šťastné a veselé. Moc děkuji i vám všem za úplně krásná přáníčka k Vánocům, protože ještě než jsem jako já vstala, tak už jste mě začali strašně spamovat do directu, takže děkuji moc a vážím si toho. You're a chump.